Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Dnes přijal mé pozvání Milan Legát, zakladatel a šéf společnosti Amitia, která získala titul Firma roku 2024 v Plzeňském kraji. Dobrý den a gratuluji. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jaké bylo to první ráno po vyhlášení, když jste přišel do práce a věděl jste, že vcházíte do firmy roku? Tak v první řadě vkročení do firmy roku znamenalo vkročení do mé kanceláře doma, protože ta naše firma se vyznačuje tím, že hodně jsme flexibilní, co se týče času i místa, kde pracujeme. A ten pocit byl na jednu stranu ohromné uspokojení, protože to pro nás bylo ocenění naší práce. Na druhou stranu jsem si říkal, no dobrý, to ocenění něco pro nás znamená, ale teď tady mám na sebe vlastně stejné úkoly, jako jsem měl včera, a ty úkoly nikam nezmizely, že, s tím oceněním. Takže vlastně jsme se do toho zase ponořili dál a vlastně nám jenom nějaké, řekněme, zajímavé úkoly ještě teď přibyly, co se týče publicity, ale jinak ta rutinní denní práce, ta nikam nezmizela. K čemu tohle ocenění zavazuje? No, určitě nás to zavazuje k tomu pokračovat na té naší misi. My v podstatě od začátku, co firma vznikla, tak chceme vytvářet moderní prostředí, chceme vytvářet prostředí, kde by chytří lidé, především z plzeňského regionu, měli uplatnění. A chceme ty inovace dostávat do firem tak, aby celá naše společnost mohla prosperovat. Takže pro nás je to závazek v té práci pokračovat a snad, řekněme, nějaké externí ohodnocení toho, že snad tu práci jsme začali dělat dobře. Máte pocit, že se na vás třeba někdo bude dívat jinak, když teď ví, že jste firma roku? Já doufám, že ano, protože my samozřejmě jako začínající firma, a každá začínající firma, tak v začátku bojujeme s referencemi, zvlášť ještě když děláme věc, kterou nikdo moc nezná. My jsme začínali v podstatě několik let před ChatGPT a tehdy, když se mluvilo o umělé inteligenci, tak jak to zmiňuji už ve více rozhovorech, tak na nás řada lidí koukala jako na duchaře, absolutně nechápala, k čemu to může být. Až z ChatGPT se vlastně to vnímání umělé inteligence trošku otočilo a najednou umělá inteligence všude a my naopak jako trošku musíme brzdit ta očekávání. Takže asi tak, to je vaší otázce. Jak vůbec firma dosáhne toho, že se stane firmou roku? Co všechno jste pro to museli udělat? Nebo teď zpětně máte pocit, že jste udělali a díky tomu jste se stali firmou roku? No, co firma musí udělat? To je velmi dobrá otázka. Za mě je to vlastně o denodenní tvrdé práci. My jsme firma, která nezačínala tak jako řada startupů, které začínají nápadem, který dokážou prodat investorům a narejzou na něho peníze. My vlastně každou korunu, kterou ve firmě máme, tak jsme si nějakým způsobem museli od začátku odpracovat. Jde to pomalu, je to pomalá cesta, nicméně věřím, že to je cesta, která staví naši firmu na stabilních základech, protože my od začátku musíme na to, aby jsme mohli existovat, si musíme vydělat a vlastně to, co děláme, děláme pro zákazníky napřímo, takže my vlastně musíme hned od začátku vědět, že to pro toho zákazníka funguje, protože jinak by nám za to nezaplatil. Takže proto, abychom se stali firmou roku, tak věřím, že musíme všichni jako velmi tvrdě pracovat a opravdu si to zasloužit. No. Měl jste z toho, jak vás poslouchám, někdy během svého podnikání obavy, že to nepůjde? Že jste s kolegy říkali, hele, zabalíme to? Takhle daleko jsme asi nedospěli, že bychom to chtěli balit. Nicméně je pravda, že já, když jsem Amity zakládal, tak jsem končil v zahraničí, v korporátu. Měl jsem velmi nadstandardní finanční podmínky. V podstatě jsem byl v poměrně komfortní situaci. A z tohohle prostředí jsem vystoupil s tím, že mám jako řada lidí hypotéku, mám rodinu. A je to stresující, když na účtě vám leží posledních pár tisíc a za sebou máte tu rodinu a lidi, o který se nějakým způsobem musíte postarat. Takže tohle byl ten začátek, ale i když jsme byli v téhle situaci, tak jsem pořád věřil tomu, že ta technologie je technologií budoucnosti a ta poptávka po téhle technologii bude, i když, jak říkám, byli jsme tady vlastně o 3 roky dřív, než přišel tady ten ChatGPT boom. A stále věřím tomu, že jsme v dobrém segmentu, kde se dá podnikat a dá se uživit.
Počkejte, vy říkáte, že jste byl v korporátu, měl jste nadstandardní plat a do toho jste přišel domů a řekl jste manželce, hele, já vím, že máme děti a hypotéku, ale já tady s tím končím. Jdu podnikat, jdu svou cestou. Bude to nejisté, nevím, kolik budu mít peněz, a manželka řekla, to je super. A nebo řekla, ty jsi se zbláznil. Takhle, ono to bylo samozřejmě trochu složitější v tom, že já, když jsem byl v tom korporátu, tak jsem měl potom na starosti týmy v různých zemích, v Evropě hodně jsem cestoval, doma jsem skoro nebyl a my vlastně tenkrát to bylo o tom, že já jsem chtěl být víc doma. Jo? A když jsem se vracel do Plzně a chtěl jsem se vrátit do Plzně, tak těch možností tady zase až tolik jako nebylo upřímně. Jo? Takže v podstatě mi asi dala plnou důvěru v tom, že to nějakým způsobem zvládneme a do dneška mě v tom jako velmi podporuje. Jak velký je podíl vaší ženy na úspěchu vaší firmy? Samozřejmě velký. Já věřím tomu, že za každým úspěšným mužem musí stát žena, protože právě v těch těžkých chvílích tak je ona ten, komu se člověk může vypovídat. No. V odůvodnění poroty, která vaší firmě udělila ocenění firma roku, se uvádí: úspěch firmy je založen na kombinaci hlubokých odborných znalostí a schopnosti přizpůsobit se rychle se měnícím požadavkům trhu. Přitahuje a vychovává místní talenty, čímž pomáhá zabraňovat odlivu mozků z regionu a podporuje inovace. Inovací, na které aktuálně pracuje, je oblast analýzy obrazu a videa pro monitorování kvality a rekalibrace městských dopravních modelů. K těm talentům se ještě vrátíme. Ale teď mi prosím vysvětlete, co to je analýza obrazu a videa pro monitorování kvality a rekalibrace městských dopravních modelů. Tak, já upřesním, tohle je jeden z našich projektů, těch projektů je vícero. Toto je projekt, který řešíme pro město Plzeň ve spolupráci se Správou informačních technologií města Plzně, Západočeskou univerzitou a dvěma dalšími firmami z plzeňského regionu. Těmi firmami jsou Routewin a InnoConnect, což jsou taky plzeňské malé technologické firmy. A celý tento projekt je o tom, že doprava v Plzni často není úplně optimální a ty nástroje k tomu, jak tu dopravu optimalizovat, byly do nedávné doby poměrně omezené. Už nevím, asi řada z nás si vybavuje, jak na křižovatkách seděli studenti a čárkovali vozidla. Oni ty vozidla nečárkovali jenom z toho důvodu, že by je to bavilo, ale dělalo se to z toho důvodu, aby nějakým způsobem došlo k pochopení toho, jak se doprava chová po městě. A nám samozřejmě s novými technologiemi a s tím, že po městě je prostě přes 250 kamer, tak se otevřela nová možnost, jak ta vozidla počítat. Už to nemusí být ty brigádníci, kteří sedí na křižovatkách nebo u kamer a čárkují tam, ale můžeme to dělat pomocí automatického zpracování obrazu. Můžeme to udělat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Můžeme si vytvářet poměrně přesnou představu o tom, jak ta doprava dneska vypadá. A v momentě, kdy víme, jak ta doprava dneska vypadá, tak se pak můžeme snažit tu dopravu lépe modelovat. To je potom ta část, kdy se navazujeme na dopravní model města Plzně. Ty dopravní modely se potom využívají k tomu, že se plánují třeba uzavírky, když se dělají opravy silnic nebo nějakým způsobem nějaké úpravy v té dopravní síti, tak se modeluje, co to s tou dopravou ve městě udělá. A teď samozřejmě, aby tyto dopravní modely mohly fungovat přesně, tak potřebují mít přesná data na vstupu. A už jsme zase zpátky u toho čárkování. Jo, takže dřív určitě nebylo možné na 250 míst v Plzni na 24 hodin denně 7 dní týdnu posadit brigádníka, aby to celý rok čárkoval. Dneska s kamerami to teoreticky možné je, byť prakticky se k tomuhle cíli teprve dostáváme. A díky tomu jsme schopni vytvořit velmi přesná data pro to, aby ten dopravní model byl přesný. Proto, když potom se vymýšlí, kde se může a co uzavřít po Plzni, aby doprava Plzni nekolabovala, tak abychom skutečně tím dopravním modelem získali představu o tom, jak to bude vypadat, až se někde něco zavře. Takže třeba příští rok v létě už se mohou všichni Plzeňané, všichni motoristé těšit na to, že tradiční letní hra Projeď Plzeň bude míň stresující? Tak tohle by bylo krásné. Já se domnívám, že bohužel do roka to nebude. Je to běh na delší trať, protože jedna důležitá věc, která je spojena se všemi novými technologiemi, je ta, že ty technologie musí používat lidé. A ti lidé často k těm změnám nejsou úplně otevření, často si k ním tu cestu hledají, nakonec si ji najdou, my tomu věříme, ale je to běh na další trať. Takže já osobně si myslím, že když se nám to podaří do 5 let, takže to bude úspěch.
Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho tématem je firma roku 2024 v Plzeňském kraji a hostem je její zakladatel a šéf Milan Legát. Jednou z věcí, které vaši společnost Amitia přinesly v očích poroty plusové body, byla péče o talenty, jejich vyhledávání, získávání a hlavně udržení v regionu. Co z toho je nejtěžší? Těžké je ty talenty najít, byť k tomu tady máme v Plzeňském kraji jako velmi dobré podmínky, taky už jsem vlastně podobný dotaz dostal v minulosti, proč vlastně zůstáváme v Plzni, no proč jsme v Plzni, jak se nám podniká v Plzni. My ty talenty tady máme. Máme v podobě studentů a absolventů Západočeské univerzity, kde je celá řada technických oborů a troufám si tvrdit, že ti kluci získávají kvalitní vzdělání. Takže to je, řekněme, ten zdroj, nicméně s nimi je potřeba dále pracovat a nám se osvědčilo právě s lidmi ze Západočeské univerzity pracovat na společných projektech, protože tam já v podstatě se snažím ty kluky vytrhnout z takového toho univerzitního, řekněme, výzkumného prostředí a vytrhnout jako v pozitivním slova smyslu, protože se jim snažím vysvětlit, o čem to je vyvinout produkt, který se z té laboratoře, kde je to víceméně hračka, musí dostat do praxe, kde prostě v reálu to musí fungovat. Takže takovýmhle způsobem my ty kluky hledáme, takovýmto způsobem se spolu propojujeme. A pak samozřejmě někteří ty kluci mají výzkumné ambice, chtějí zůstat na univerzitě, chtějí tam dál bádat. Jiní mají tu vizi, že v podstatě by chtěli dělat věci, které jsou v praxi reálně používány denodenně. A tihle kluci potom samozřejmě, pokud jim dokážeme nabídnout dostatečně dobré finanční ohodnocení, tak v Amitii zůstávají. Vy říkáte kluci, holky neberete? Bereme i holky. A je bohužel smutnou realitou, že těch holek je málo. Nicméně máme i holky a zrovna teď jsem v kontaktu s jednou mladou ženou z Prahy, která si Amity našla díky té nedávné publicitě a zajímá se o pozici u nás, je velmi šikovná a já se jako velmi těším, pokud se dohodneme, že s náma bude pracovat. Já právě v poslední době zaznamenávám poměrně velký tlak nebo kampaně, snahy, aby v tom světě IT bylo více žen a dívek. Proč jsou tam důležité? Co přinášejí? V čem je ten jejich pohled nebo přínos jiný třeba než ten mužský? No, velmi dobrá otázka. Za mě rozhodně jsou pečlivější. Myslím si, že do toho týmu dokázou vnést takového jako veselého ducha, takové jako hřivé teplo, trochu jako domova, jo? to samé. Takže tenhle ten element jako v ryze mužských kolektivech trochu chybí. Jo? A je potřeba ho tam mít, protože jinak je pravda, že řada z nás se pak jako velmi snadno stane absolutními asociály, kteří jsou spokojeni ve své komůrce v kanceláři se dvěma, třemi obrazovkami a nevykračují z tohoto světa. A já si právě myslím, že ženy a dívky tak nám jako mohou výrazně pomoci z tohoto světa vykročit. Skoro mi to tak evokuje, že pokud je v tom ajťáckém kolektivu žena nebo dívka, tak by se nemuselo stát, že se muž ajťák promění v takový ten prototyp ajťáka, kterého poznáte na první pohled a máte pocit už z dálky, že je jasné, že se ani nemije? No, myslím si, že ano, s trochou nadsázky ano. Jak je to s generační pestrostí v ajťáckých kolektivech? Je IT a umělá inteligence obzvlášť záležitostí jenom mladší generace, anebo tam může být a je i někdo z generace, řekněme, 40-50+? Za mě je tohle otázka toho být schopen se učit a pořád se učit, protože ta oblast umělé inteligence nebo obecně jako pokročilých technologií je tak rychle se vyvíjející, že co platilo před 3 měsíci, už dneska dávno neplatí a člověk se musí pořád učit. A je pravdou, že mladší lidé jsou otevření, nebo otevřenější tomu se učit. Oni vlastně čerstvě vylezou z univerzity, jsou zvyklí se učit
a vlastně i na ten pracovní trh vstupují s tím, nebo řada z nich s tím, s tou pokorou, že se potřebují dál učit. Takže oni vlastně jako přirozeně se učí a proto si myslím, že mají určitou výhodu. Nicméně existují i, řekněme, seniornější pracovníci, kteří si to také uvědomují a i v 50 se dokážou jako velmi dobře držet těch nových trendů a stále se přizpůsobovat, stále se učit, byť pro ně je to mnohem náročnější a upřímně my dneska v tom týmu nikoho takového nemáme. A chtěl byste tam někoho takového? Ano, může být. Mám s tím vlastně i z minulosti zkušenosti právě z toho korporátu, kde jsme měli kluky, kterým bylo přes 50 let. Skutečně byli jako velmi otevření novým technologiím a učili se a jejich ohromná výhoda je, že oni tím, jak už mají jakoby řadu těch zkušeností, tak oni dokážou jakoby tu inovaci kombinovat i s tou praktičností. Jo, že to není jenom takový ten hurá efekt nebo hurá přístup, jo, tady je něco super cool, já to hned dostanu ven, ale oni dokážou tomu dávat i takovou trošku tu, řekněme, zase použiju slovo přízemní nebo zemnící aspekt. Tahají trošku za šňůry zpátky. Tahají trošku na šňůry zpátky, ale ono je to dobře, protože zase jako pokud někdo chce vytvářet nějaký seriózní produkt, tak potřebuje k tomu seriózně přistupovat a ti seniornější pracovníci, starší pracovníci, tak právě tohle zase naopak v sobě mají jako zakotvené. Hodně se teď taky objevují nejrůznější inzeráty na rekvalifikační kurzy v oblasti IT pro lidi, kteří pracovali v nějakém oboru, který zaniká, jejich továrna se ruší, pracovní profese už se dál na trhu práce třeba neobjevuje. Jak se díváte na tuhle rekvalifikaci? Může se ten člověk skutečně stát ajťákem? Nebo člověkem, který pracuje s umělou inteligencí? Zvládnou to ti lidé? No, za mě je to asi člověk od člověka. Já vidím řadu lidí, kterým upřímně ten vlak ujel. Prostě zanedbali to, nenaskočili na ty trendy dostatečně včas a pro ně to bude a je asi velké úsilí naskočit. Troufám si tvrdit, že lidé, kteří nějakým způsobem kontinuálně se snaží přizpůsobovat novým technologiím, které prostě na světě se objevují, ať už chceme nebo nechceme, tak tito lidé se dokážou vzdělat tak, aby skutečně mohli začít dělat strojové učení nebo programovat, protože ta laťka zase až tak vysoko nevisí. Takže kdybych se já teď rozhodla, že se chci věnovat umělé inteligenci a chci pracovat u vás, co bych musela udělat, abyste mě přijali? Tohle je velmi dobrá otázka. Já si vybavuju jednoho z našich kolegů, který za mnou kdysi přišel a říkal, že bych chtěl dělat strojové učení, že bych chtěl dělat umělou inteligenci a já jsem se ho zeptal, a co jsi studoval? A on mi říkal, no já jsem studoval mechaniku. A já mu říkám, no OK, tak to do začátku asi toho příliš jako vědět nebudeš o strojovém učení. A odkázal jsem ho na online kurz Stanfordské univerzity, základy strojového učení a tak dále. Říkal jsem mu, hele, zapiš se do toho kurzu, projdi si to a za 3 měsíce si můžeme říct, jestli skutečně je to něco, co chceš dělat nebo nechceš dělat a jestli tě to bude bavit. A vybavuju si, že on přišel za 3 týdny a ten kurz měl hotový. A já jsem říkal, wow, tak jako tady je vidět, že fakt se do toho chceš ponořit a dneska tenhle kolega tak je jeden z těch nejschopnějších, kterých v týmu máme. Jo? Takže já bych vás odkázal na online zdroje, online kurzy, kterých je celá řada. Je to od základů až po ty pokročilejší a je to o tom úsilí projít si to. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát je jeho hostem Milan Legát, jehož firma Amitia získala ocenění Firma roku 2024 v Plzeňském kraji. Vaším oborem je, jak už jsme se několikrát zmínili, umělá inteligence. Když jsem si prohlížela vaše webové stránky, měla jsem pocit, že přede mnou ožívají romány Izáka Asimova, Stanislava Lema nebo Raye Bradburyho z toho, na čem pracujete a čemu se věnujete. Fascinuje vás, co všechno dokáže AI udělat, co se díky ní dá realizovat? Fascinuje. Fascinuje a zase zajímavá věc je ta, že já když jsem studoval FAFku, když jsem tam začínal, tak já jsem ani neměl počítač. Jo, já v podstatě jako jsem měl rád matematiku, vůbec technické obory a k té umělé inteligenci jsem se nějakým postupem času propracoval.
A přiznám se, že na začátku ta motivace byla i finanční, protože prostě jsem si přečetl, že absolventi FAFky mají nadstandardní finanční hodnocení, tak jsem si říkal, tak když už se něčemu mám věnovat, tak se budu věnovat něčemu, co mi přinese potom finanční zabezpečení. A k té umělé inteligenci já jsem se propracoval postupně a opravdu mě fascinuje, jak rychle a co se vyvíjí. Zároveň i vidím jako věci, které se vyvíjí pomalu. Třeba dneska, když si člověk sedne do nejmodernějších aut, tak ty asistenti, kteří tam s vámi mluví, tak upřímně to jsou věci, které jsou prostě několik let pozadu. Na druhou stranu se člověk podívá na online prezentace OpenAI, třeba konkrétně k ChatGPT, že když opět zmíním tenhle příklad. A to člověku jako upřímně padá brada, když vidím, jak rychle oni dokážou tu technologii posouvat a kam až se to vlastně jako může posunout, tak je to pro mě fascinující. Čím vás kdy umělá inteligence nejvíc zaskočila nebo překvapila? Čím mě zaskočila nebo překvapila? Velmi dobrá otázka, no. Pořád mě překvapuje to, jak se ten vývoj zrychluje. Jak se ty možnosti velmi rychle posouvají. To, co dřív jsme řešili několik let, tak dneska se mně zdá, že se dokáže posunout v horizontu měsíců, což je naprosto fascinující a neuvěřitelné. Je něco, co AI nikdy umět nebude? Tohle je dobrá otázka. Já si myslím, že jsme velmi daleko od toho, čemu se říká obecná umělá inteligence, což je v podstatě umělá inteligence, která by uměla řešit víc než nějaké konkrétní dané úkoly, pro které je trénována. A byť existují názory, že od té obecné umělé inteligence nejsme daleko, tak já jsem spíš toho názoru, že od ní ještě poměrně daleko jsme. Co bylo to úplně první, co jste s AI zkoušel? Já jsem studoval syntézu řeči, takže první vlastně moje experimenty s umělou inteligencí byly o syntéze řeči z textu. To znamená, aby počítač uměl přečíst text a znělo to přirozeně. Takže aby mluvil. Aby mluvil. Co je teď třeba pro vás z těch úkolů, na kterých pracujete, ten největší oříšek nebo nejzajímavější práce, největší výzva? Tahle otázka má víc rovin. Já bych řekl, jakoby, že technologicky, co mně přijde jako velmi zajímavý problém a nejzajímavější problém z těch, co řešíme, tak je plánování výroby ve fabrikách, protože do toho vstupuje celá řada aspektů, jako je dostupnost materiálu, kapacity strojů, vůbec schopnosti pracovníků, termíny zakázek, že teď poruchy strojů. Ten systém je tak komplexní, že jako troufám si tvrdit, že pro člověka to uřídit je nemožné a troufám si tvrdit, že pro umělou inteligenci je možné takhle ten komplexní problém uchopit. Nicméně je taky těžké takovou umělou inteligenci vytvořit, takže my s ní postupně směřujeme a jsme pořád ještě jako na míle daleko od toho, aby umělá inteligence řídila výrobu v celé fabrice. A mým snem je, aby vlastně řídila celý dodavatelský řetězec. To znamená, že co se v jedné fabrice vyrobí, aby se vyrobilo včas pro další fabriku, která to potřebuje. A takovýmhle způsobem vlastně byl optimalizovaný celý ten výrobní řetězec. Takže tohle je pro mě technologicky to nejzajímavější. A co je moje srdeční záležitost, tak jsou aplikace pro vzdělávání. Takže třeba to, co jsme dělali ve spolupráci s nakladatelstvím Fraus, které rozvíjí svůj online portál Škola s nadhledem, což je portál pro cvičování látky základních škol, pro žáky základních škol, kde jsme v podstatě dělali modul adaptivního učení, což je vlastně funkcionalita, která nějakým způsobem hodnotí schopnosti žáka, který si procvičuje látku základní školy, a hodnotí složitost těch cvičení, které tam jsou, a ta cvičení žákovi předkládá tak, aby pro něho to cvičení nebylo ani moc těžké, ani moc lehké a nějakým způsobem ho posouvalo s těmi jeho vědomostmi nebo nabýváním vědomostí. Tak tohle třeba zase pro mě, byť technologicky to není zas až tak zajímavé, jako to plánování, nebo tak komplexní, jako to plánování těch fabrikách, tak osobně i v kontextu toho, že mám dva malé kluky, tak je to srdeční záležitost tohle téma. U toho plánování výroby v továrnách hraje obrovskou roli nějaká nahodilost nebo nepředvídatelné okolnosti, které tam do toho můžou vstupovat. Jak s tímhle umí ta AI pracovat? Kam se tam vměstná ta náhoda, to nečekano? No, tam je právě vtip v tom, že
ty modely dokážou všechny tadyhle ty nové vstupy a změny v podstatě jako okamžitě zpracovat. Vy když budete člověk, který bude řídit tu fabriku a někdo vám zavolá a řekne, hele, nedorazil nám materiál, a zároveň někdo zavolá z haly, hele, tady se nám porouchaly dva stroje, tak vlastně nebudete vědět, co dřív, jako, co mám udělat. Nedošel materiál, mám rozbitý dva stroje, jak to mám vlastně vymyslet, aby tady lidi nestáli, ten stroj tam stojí a stojí mi to vlastně hrozně peněz a teď to na sebe nenavazuje a to mě stojí zase další spoustu peněz. No a ten člověk jako buď je to kliděl, což často ty plánovači musí být, sedne si k tomu a za nějaký dlouhý čas to vymyslí, že jo, co s tím dělat. No a nebo právě do toho může vstoupit ta umělá inteligence, která mu vlastně všechny ty možnosti, které má, rychle přepočítá, jako velmi rychle, prostě v řádu sekund, minut a nabídne mu to řešení. Jo? A on pak samozřejmě se na to podívá a pořád jsme v tom stavu, kdy toho člověka potřebujeme a řekne, jo, tenhle ten návrh se mi zdá vlastně jako docela dobrý a řekne, OK, tak pojďme tu fabriku podle toho zařídit, jak vlastně tady to doporučení zaznělo. A nebo to třeba doupraví a řekne si, hele, tak já bych tomu ještě přidal na základě svojí intuice třeba toto nebo tamto a pak to jede. V čem vy osobně v běžném životě používáte umělou inteligenci? K jakým úkonům nebo kde vám slouží? Tak rozhodně nejezdím autem bez navigace. A to ani ne tak z toho důvodu, že bych nevěděl, jako kudy jet, ale právě s ohledem na to, že nejsem schopen vidět, jestli někde je dopravní nehoda nebo někde vzniká zácpa, když to ty Google mapy Waze to samozřejmě vidí. Takže to je jedna věc, kterou dennodenně používám. Využívám ChatGPT, protože mi v mojí práci pomáhá, byť za mě teda není schopen udělat, ale tohle jsou asi dva nástroje, které používám nejvíc. Hostem podcastu Plzeňského kraje už bylo několik lidí, jejichž oborem je umělá inteligence a všem jsem kladla jednu otázku, kterou položím teď i vám. Máme se umělé inteligence bát? Může se vymknout člověku z rukou a začít žít vlastním životem? Takhle umělá inteligence za mě jako každá pokroková nebo pokročilá technologie, tak může ničit. Zároveň si myslím, že může mnoho dobrého přinést a já věřím to, že nám bude přinášet ty dobré věci. Často zaznívá třeba obava o ztrátu pracovních míst a já vždycky říkám, nebo se lidi ptám, podívejte se, máte pocit, že dneska stíháte všechnu práci, kterou máte naloženou? A když mi ten člověk řekne, ne, nestíhám, mám toho prostě nad hlavu, dělám přes časy, tak mi říkám, podívej, tak pro tebe ta umělá inteligence teoreticky je možnost nebo nástroj, jak ty se vlastně jakoby, ty začneš zvládat tu svoji práci, že jo, v těch 8 hodinách nebo i míň. A navíc ještě ta umělá inteligence řeší jenom, řeknu, tu nudnou, tu rutinní práci, takže ty vlastně máš příležitost se zbavit té rutinní práce, aby si vytvořil prostor pro to, co nestíháš a co tě baví víc. Takže já osobně se té umělé inteligence úplně nebojím, byť si plně uvědomuji, že pokud by se to uchopilo za špatný konec, tak pro lidstvo může být i likvidační. Tak budeme věřit, že ten špatný konec nikdy uchopen nebude a že nám bude umělá inteligence vždycky jenom sloužit. Já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání, že jste byl hostem podcastu Plzeňského kraje. Hostem podcastu Plzeňského kraje byl zakladatel a šéf firmy roku 2024 v Plzeňském kraji Milan Legát ze společnosti Amitia. Děkuji moc. Já děkuji za pozvání. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho podobně zajímavého, šikovného, talentovaného, kdo by určitě měl usednout proti mně k mikrofonu našeho podcastu, dejte nám o něm vědět. Stačí poslat e-mail na adresu podcasty@plzeňskykraj.cz. Těšit se na ně bude Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.